Ty už to pískni. Co? Ty už to pískne. No po 20 minutách vždycky. Teďka jsem začal, takže ještě 5 minut, 3 minuty. Nahoru to dej, Dulis, nahoru. To je riskantní tohle. Máš řízku. Skvěle. Ty bude poslední 3 minuty, dělej. On bude ještě nastavení. Málem se trefil! Málem mě trefil. Tak to je jasný. Teďka! Skvěle! Ty už to udrž, vole, no. To je dosku, je kurva. Dej mu redku.